Láve sláva. Ester Kočičková. Kus masa hlásá do rozhlasu. Maso má sám. Sám. Sám být, vlit mlít, být zlihlým mlínem vzdyt, svět být. V cíl mít, cíl hlísty, vlist svět plít. Proč stůňu k ústům lvu svůj luj? Stůj, lůzo, můzo, tvář jsem tůň. Svůj hloubým vouby přistižená hlasem svým, já jsem svým. Proč se rdím? Proč mlíči líči byči styčícími blíči lín mých ničím líčících srtů? Proč kotoč moč moči očinský vdřív suší a čína lína suší zlina uši v tuši, když muši kruši lína zlina aniž ruší niv? Dřív buší hlína, než řečník zív. Než řek by střes, řec žebrem res, než letem fénce vesle sves, dřív hlína. Leč věz, kde s hlínou tráva a pod trávou láva, ta láva teď vstává, ach sláva, ta láva teď vstává, všech slav lávy sláva, teď vstává a mává, ta láva mi mává, já mávám, jí mávám, jsem zdáva a mávám, všem sláva, všem káva, všem práva, všem tráva, jsem zdáva a mávám, jsem všech slav plná láva, jsem kráva.